Ahoj, já vítám vás u dalšího pokračování ze série Kočovníci. Je tady se mnou i kolega Jarin. Dar. Jsem čekal čest, ale dobrý. Každopádně jsme na mapě PGR Slivno a dneska nás čeká hnojení. Sakra, ona jsem se předekl. Když se podíváme do mapy, která se zrovna ukládá, perfektní. Tak Jarin tady dodělává vlastně válí zbytek toho pole, co jsme minule zaseli pšenici a nás čeká pohnojit 14. a 13. Samozřejmě mohli bychom nechat vzrůst, ale mě jde o to vyzkoušet si hned teď, jak funguje nový Precision, protože je tam možnost, že budeme muset přihnojovat během růstu. Takže jde o to, ať zjistíme, jestli to je pravda nebo není, něco takového se tam psalo v návodě. Tak to je jediné, co mě zajímá teďka. Já tady doplňuji 8000 litrů osiva. Hnojiva. Teda hnojiva, ano, správně mi kolega upozornil. Bude to sice málo asi, ale pro začátek to musí stačit. Vidíte na vrchu použití minerálních hnojiv. Tak je tam teďka zapnutý automatický dávkování. 0 kg na hektar. Protože nejsme na poli, tak to již neukazuje. Maximum je 220 kg na hektar. Zajedeme prvně na tu louku, než to tady Jarin dodělá. A my pak samozřejmě tu louku budeme moct už zkosit. A to asi hned potom a udělám, začneme nějakou siláži nebo něco takového. Já tady zajedu na bok. Zapneme si teďka schválně nápovědu, ať víme, co tam vlastně nebo není. Zapneme každopádně senzor. Hnojiv. A jinak tady, když se podíváme na Precision, tak vidíte, tady je všude 0, 20, 40. Tady trošičku 60 uprostřed. Ale to je prostě málo, takže teď všude budeme prat jako hrom. Jinak 57 skore, stále nic moc. Tady když jinak vidíte, dole dusík špatný, píše to potenciální úroda 100%, ale my budeme mít očekávanou 86, 89, 100%, protože tady se mění vlastně typ půdy, když se na to podíváme navíc. Vidíte tady ten přechod půdy, takže proto tady ukazuje 125 nebo 100%. To samozřejmě musíme ještě vyladit tím hnojením, který teďka budeme dělat. Jinak už to nepíše nic, růst, druh plodiny, oves. Tady samozřejmě další věc, perfektní dusík oka, ale my to lehce přihnojíme, ať tady máme ten výnos i větší. Proto se vrhneme na tu louku. Prvně. Já to dám zvenku. Rozumět. Nevím, co se děje, blbne mi buď Discord nebo mikrofon. Mikrofon nevím, protože zvuk ve hře mi jde normálně, ale jde blbě slyšet na Discordu. A to není moje chyba. Blbne to už od rána. Vypnout senzor, tak automatické dávkování vypnout. Už se nám načetlo dole na mapě obsah dusíku a my jdeme hnojit. Se nám bude překrývat to vápno, což nás ale vůbec netrápí. A dole vidíte, jak se to dává do barvy automaticky. Žere to teda hnojiva neskutečně. Další věc, my samozřejmě, aby jsme pošetřili hnojivo, potom budeme předhnojovat. Ale předhnojovat budeme, až budeme mít nějakou močku nebo mrvu, tak si můžeme nastavit, že když budeme vědět, že budeme dělat pšenici, která chce třeba 200, nebo 220, tak si nastavíme, nebo maximum, co dává předhnojení, je myslím 80 nebo 60, takže my si to předhnojíme a pak ušetříme vlastně na tom hnojivu. Jinak můžete dávat plodiny tak, aby po sobě třeba 2 roky jste nemuseli hnojit, takže dáte ta, co třeba nežere hnojivo a potom tu, co žere hnojivo, plodinu. Takže to chce všechno si vyzkoušet, která kolik spotřebuje, udělat si tabulky a podobně. Tady vidíte, že nám to dává 55-60 dole kilo na hektar. Takže na pohodu. Já to tady teďka nějak dojedu. Jaj. Plot. Trošku mě překvapil. Pak se podíváme teda, co nám to vlastně ve finále ukáže.
Já se říct, že už tě neslyším vůbec. Tak to budeme řešit nějakým jiným způsobem, asi si dneska budeme dopisovat na Discordu, protože já to nejsem schopný nějakým způsobem ovlivnit. Proč to nefunguje? Hold, smůla. Dneska blbne Discord, možná to bude chtět aktualizovat, nevím. Takže pak budu muset v přechvilce přepsat, napsat. Tady to chce dokonce 203 kg na hektar. Ale my dávkujeme 45. Všičku pohnojíme cestu. Takže jsem to posral úplně. He. Já to dojedu. Tady. A do prdele. Co pak? A ty mě vlastně neslyšíš. Vozidlo. Jo, dotankuj vozidlo a hlavně, že jsem mu říkal, že mu dochází palivo před 20 minutama. A tam ještě mám, tam bliká důle úplně puntík červený. No, tak to ti asi jeho hovno platný. Tak nevím, jestli mě slyšíš nebo neslyšíš teďka? No, teď tě slyším momentálně. Tak aspoň něco. Tráva připravená k sklizni, vidíte hodnoty pH, hodnoty dusíku, perfektní, 99 předpokládaný zisk, což je asi to nejlepší. 57 minutový skóre, tady se nám prostě nic nemění. Nevím, jak to funguje ten Precision, možná bude chtět aktualizovat, možná ještě není vyladěný. Těžko říct. Při automatickém dávkování jste mohli vidět, že mi to nehnojilo z začátku, protože to se zapne, až najedete na místo, který není pohnojený. Takže, tak. Já vždycky občas slyším jenom třeba 3 písmenka od tebe, jak řekneš. Nevím, čím to je. Mikrofon mi funguje normálně, něco je asi s Discordem, bych řekl. Protože Discord dneska jaksi není schopnej pojmout zvuky, přijímat. Tak, já ještě zkusím jednu věc. A teď mi slyšíš asi ne, že? No, ty mě neslyší taky. Teď mě neslyšíš taky. Teď tě slyším. No, to prostě já to přepnu, to chvilku to funguje, pak to přestane fungovat, nevím, čím to je. Prdím na to. Tak, tady bylo nějaký mini, mikro místa nepohnojený, bohužel. Tam bych to musel přihnojit a zase bych to přehnal, to radši ten kousíček malinký, ať je nedohnojený. Takže tady nám to zežralo zhruba litr, 1000 litrů osiva, hnojiva. Až že mě Jari neslyší, aby mě zase opravoval. Tak slyší. Občas. Tak, tady se nám to vyplo automaticky to hnojení. A doděláme tady ten pásek. A tam bude zase kousíček nepohnojen, ale to nebude mít už asi vliv na výnos. Ani na funkci živočicháře. Jinak stále jsme v březnu. Pak už se to bude hýbat milovými kroky, samozřejmě brzo už budu pak v žině, protože mi bude mě všechno nachystáno, my se chceme dostat k těm krávám brzo. Tak, tím pádem tady máme hotovo. Na té louce, zelený. PHčko je úplně v pohodě, tady vidíte teda obsah dusíku, kde máme krásně 60 a 40. Takže tím pádem to je to, co tráva požaduje. 55 kg dusíku. Mohli byste to dělat manuálně, ale proč? Bohužel ta oves, nebo co tam máme, oves? Oves, ano. Ano, oves, takže ta bude chtět dvakrát tolik minimálně, ne-li víc.
Já se podívám, jak je na tom Jarin s válením. Tady. No, tak ten dodělává rožek, takže my teoreticky začneme... Nedodělávám, běžím někam nebo něco. Kam běžíš? Pro kanistr, nebo já nevím. Máme povolený kanistr, máme ne, kanistr. Určitě. Takže zaběhni, tak si zaběhni do obchodu pro kanistr s naftou. Tak už běžím, už jsem u obchodu. Ty seš orel. Já schválně nechávám za plotu na povědu na vrchu, abyste pak viděli, jak se to automaticky přepíná, to dávkování. Pak samozřejmě už v dalších fázích to nebudu mít zaplý, že jo, proč? Dobrý je ale zapínat ten senzor, pokud ho máte. Ukazují se vám tam jiný další data. Když ho nemáte zaplý, tak se vám ty data neaktualizují. Tyjo, tady je pěší zóna. Paráda. Ne. Ale my asi nemáme kanistr, no. Já jsem ho nezapl, neaktivoval. Asi ne, kde by měl být? Tak, Jo, už jsem našel v palivech. V palivech? Teda v paletách, tak. Jo? V paletách je? Jo, Lizard. Jednorázově je tam 20 litrů, takže on si to dolije a bude muset si je stejně dotankovat. Čerpačka je na družstvě. A kde ty vůbec stojíš tím traktorem? Jo, ty seš tady vzadu. Jo, tak to se kamaráde proběhneš. Vidím, že ti to lítá pěkně ten kanistr. Co no? Máš ho v ruce nebo kde? Jo, ty máš před sebou, výborně, takže... záchrana, akce, palivo... Ale nemůžu běhat. Protože ti to spadne, ano. Jo. Takže... A jdeme na to. Dáme tempomat a já se trošku nastavím na rovinku. A dole už můžete vidět, jak se to krásně začíná zelenat. To samé tady v Precision Farmingu, když si zapneme informaci tady. Bude se to měnit podle toho, jak se tam bude měnit ta půda. A sakra, jsem měl najít dál. Na nevadí. To bude rychlý aspoň. To hnojení. Pohnejme lesík. No, vidíte 100 kilo a tam to bude chtět možná ještě víc, jak se dostane na to bahnitý. Každopádně se nám to krásně srovná. Tohle manuálně takhle neuděláte. Kor v té první fázi, když to pole je celý rozdrbaný. Ono teďka už možná příště, kdyby to upravovali, tak by to bylo jednodušší na to aplikování toho hnojiva. Takže teďka dokonce 125 kg na dusíku na hektar. Mizí to úplně rapidně dole, teďka to letí ty čísla. Já bych to vlastně teoreticky mohl jet vedle sebe, protože tam se vytočím na ten rozptyl. Teďka vezmu kolem kolej, vlak nepojede žádnej. Ale někde to střihneme tady do té vzdálenosti, což by mohlo být. Může být. Já se zase jenom lehce srovnám. Malinko budem překrývat, to nevadí. Ono to bude dávkovat stejně jenom to, co potřebuje. Nebude to dávkovat víc, když překrývám, takže to je úplně na pohodu. Nevím, jestli teďka nevypadl zvuk. Potřeboval jsem se připnout do Windowsu. No a dole už vidíte vlastně tady, jak to žloutne, tam bude míň, tam jenom 100, protože tam je jiný typ půdy, když se podíváme, jo, tam je vlastně ta tady bude vysoký výnos, nebo
Ale tam ta bahnita, takže bahnita chce hodně, ale asi o to chce méně dusíku. Výnos samozřejmě se ukáže až ve chvíli, jak budeme sklízet. Od té doby se vám neukáže informace o výnosu. My samozřejmě teď, jak tohle dojedeme, tak se můžeme jít podívat schválně, co nám to říká teďka na ten výnos. Tak tady k nám to ukazuje samozřejmě špatný dusík. Předpoklad 101%, 123%, ze 125, takže to máme, dá se říct, perfektně připraveno. Nevím, kde nám chybí o ty 2%, možná to bylo nějakou, že jsme tu měli ještě skultivovat nějak jinak, nevím, netuším. Samozřejmě víc co hrajete s GPS-kou, to bude pro vás jednodušší. Tady nějaký to ladění se. Ale já to dělám od oka a zas tak moc nepřekrývám, takže na pohodu. Ty už to rozjel, kolego? Teď jsem dojel do družstva tankovat. Do družstva. Ale máš to hotový, nebo? Ještě se budeš vracet. Jo. Musím to dodělat, ne? Já nevím, jestli jsi to dodělal, ale já mám zaplej Precision, ukaž to. Jo, máš tady kousek. Vidím, že jsi tam válec nechal odstaven. Zpušeně. No a nám to jde pěkně, tohle bude za chvilku pohnojíno. Takže dneska vyloženě hnojení si ukážem. Jak co funguje, co vám ukazuje vlastně ty statistiky a podobně. Mě by zajímalo, jestli fakt třeba, když se pak posuneme o jeden měsíc, jestli to bude chtět dohnojit nebo něco takového, tady někdo utrácí za naftu. Ti to nechal tlačit za to, že jsi to nechal dojít. Kdyby to ukazovalo, že tam nic není, tak to beru, ale prostě furt tam byl na spodku červený. No, ale myslím jako... si, že tam furt je nafta ještě. No. Hezky, hezky. Tak aspoň víš, že to tak nefunguje už tady. Nefunguje. Tak, najdeme zase nějak rovně. Tady to nějakým způsobem vyrovnám. A jedu podle řádku, podle špičky na kapotě. A ukáž. Vychází to ty úplně na těsno. Takže to trošičku přetáhnu. Zpět. Nenápadně, abych překrýval malinko. No, je to lepší, radši takhle. Než aby jsme to neměli tam vynechaný hnojení. To by mě víc štvalo. Ale dobrý, jedeme 18, takže ten rozstýl je dost velký, takže tady to vypadá, že to bude pohnojený, hele, za 4 hodinku. Dole se nám to krásně vyrovnává, vidíte, na tu barvu. Samozřejmě hodnota a environmentální score se nám nepohnulo, nevím, jak to funguje. Jestli s tím environmentální score víte, co a jak, tak to klidně napište, na to jediný jsme nepřišli za Rinem. A co by to ukazuje stále 55, ne? Mě furt 50. 50, no. Takže Jarinovi to neukazuje vůbec žádnou změnu, mě 57 a ať děláme, co děláme navíc, tak se tu nic nezměnilo. Ono, já bych to rozprašovat, mohl nechat za play, jenomže pak by to vynechalo taky malý kousky a ono už by to automaticky nechytlo. A zase bych to manuálně přehnul zbytečně. Proto to vypínám. Je to jenom z důvodu ušetření nějakých hnojiv a aby to bylo možná co nejlíp pohnojí, no. Tak tady překrývám ideálně, takže to tady tak srovnám podle řádku. Jo, takže si to může dát chviličku zevnitř. Škoda, že tady nic nefunguje, maximálně rychlé otáčky, nějaký 1500 a takhle sedí to, aspoň s těmi otáčkami, co jsou vpravo. To je jediný plus, no, tady jinak
tam jsou taky otáčky a kilometry v hodině. Ještě tady mohly být někde hodiny možná, když zapnu budíky. Ne, budíky se nezapnou. A jinak tu nic není. Tady letí letadlo, škoda, že se nedá, třeba není moc, že byste si zaplatili třeba 20 tisíc a to letadlo by tam přiletělo jako nad tím polem a měli byste to pohnojno. Ušetřilo by to aspoň čas, sice by to muselo vycházet dráž, než když si to nakoupíte a pohnojte sami, ale bylo by to zajímavý prvek do hry. No já mám ještě palivo v zeleným, takže já jsem na tom Libegarin, taky jsme kupovali toho traktora o něco později. A nemá tolik naježdíno ještě. Kolik máš moto hodin? Kolik, co? Kolik máš hodin naježděných traktorem? Kolik? Typuju, že myslíš, kolik mám najeto a mám najeto 7,1. To je rozdíl. Já mám 3,5 necelých, 3,3, no. A to je... No ale počkej, tak to ti vydrží díl to palivo, protože... Tankoval jsi už nebo ještě ne? Nebo to bylo poprvé? Jo, ty mě neslyšel jsi? Jarinku? No? Říkám, jestli jsi už vůbec tankoval, nebo to bylo první tankování? No. Jestli jsi tankoval už, nebo tohle tankoval jsi poprvé? Jestli jsem tankoval, nebo co? No. Jako kdy teďka jsem tankoval. Ale jestli jsi už předtím tankoval jsi někdy? No, myslím, že ne. No, protože jestli jsi měl 7... Přes 7 hodin, tak to mě ani nevinde. Já budu mít tak 5,5, takže mi to asi víc žere. Akorát na vrchu teda vidíte dusík pro dosažení optimální hodnoty pro oves na bahnitý jíl 240 kg na hektar. Dávku je to 80. Dávkování 277. 296 kg na hektar. Je to spotřeba jako prase. To vypnem. Tady to nějak, kolem toho ostrůvku to nějak lejznem. No a příště se podíváme nejspíš na siláže, protože budeme potřebovat už, aby nám kvasila siláž. V další fázi bychom nachystali seno, strávy. Chtěla by to koupit louku. Možná přemýšlím, jestli nevezmeme půjčku. Do sedmu víme s Jarinem, že bychom koupili ještě jednu louku, kterou bychom posekali na seno. Byť, protože chceme rozjíždět ty krávy a tam to bude chtět dost. Těhle věci právě. Já to tady vezmu po trávě. A ne. Budeme to brát aspoň po trávě. Nechám zaplý hnojení. Trošku mi to tam nevyšlo, ale to nevadí. Jo, tady by to nevyšlo teda, kruť to přísně. Tady to zkusím nějak dotáhnout, ale tohle mi prostě nevezme. To jsou právě takové zbytky, které vám... Jo, prostě nevezmu. A když tam dám automaticky dávkování... Jo, tak to tam můžu přehnojit. I když tady je to možná maximálně dávkování, takže tady by to mohlo i jako nějakým způsobem ještě fungovat. Nevypadá to, že by to bylo přehnojený. No tady trošku překryju, abych se za tím ostrůvkem dostal zpátky do nějaké stále hodnoty nebo roviny. Tam jste nějaký kus vynechaný, tam to budu muset možná dohnojit manuálně.
Díváme se na to, jak to vyjde tady kolem toho ostrůvka. Překrývám dost na to, že by to vyjít těsně mohlo, ale asi ne, ale... Tam na to zatím prdím. Hele, z 5 hodin a začíná se nám zatahovat. Tak, Jarin, co ty vezeš? Už odvážím ty válce. Jo, ty jsi byl, jo, ty jsi tady skončil někde, si říkám, s kama tam valíš. Takže tady vidíte náš Case 3, 400 koní, Magnum, zase je to trošku změna. Oproti předchozím sériím, chtělo to měnit i stroje. Samozřejmě na to předhnojování potom budeme používat buď ten Samson na předhnojení, nebo jsem tam viděl, že tam je nově nějaký ty věci v těch jakoby megastrojích, nebo jak bych to nazval. Tady doladíme tohle. Aby se to pak už jenom vzali do kola. Wow, tady překrývám teda ďábelsky. A tady se srovnáme někde na řádek. Ty jo, já tady vynechávám, no. Zbytečně, ale tak není to taková hruza. Tady to někde srovnám. To už si pak, když tak doladím. Posléze, to je teď důležitý. Tak jak tady u toho ostrůvku, tady jsme pak říkali, že stanak si upravíme, protože je takový strašně pídimidi, blbě se to objíždí, prostě na prd. No a my už to budeme mít hotovo do konce, za chvilku. Hele, co tady je? Aha, a já jsem blbej. Já jsem nezapl automatický dávko. Ne, já jsem nezapl automatický dávkování a nechal jsem tam nastavených jenom 25 kg na hektar. Tím pádem vlastně, když se teďka podíváme, tak tady je to nedohnojený. Bohužel, když to ukážu znova, vy to nepřehnojíte. V tuhle chvíli. Jo, já jen to ukážu tady po mojí chybě. Byť to tady zapnu. Jo, tak jde to přehnojit. Nemělo by to jít totiž přehnojit stejným hnojivem. Mělo by to jít vždycky třeba jedno práškový, jedno tekutý, nebo řeknu hnůj a mrvá, nejde dát mrvá na mrvu, nebo hnůj na hnůj. Nevím, jak tady to teda funguje, v 19 to nefungovalo. A tím pádem byste to museli nechat třeba dozrát nebo o jednu fázi vzrůstu a pak dohnojit ten pásek. Samozřejmě je možný, že budeme přihnojovat. Jak říkám, nevím, jak ten precision bude fungovat v téhle verzi. Takže toče bude takový trošku překvapení. Já to tady glaznu víc sem, aby jsme pohnojili to, co jsem tam vynechal. A teď se nám to tam dohnojil ten pásek, takže na pohodu. Takže dobrý, tohle je pro mě novinka, že to jde přehnojit. Takže jsme to zachránili. A my už to za chvilku vezmeme jenom do kola a máme hotovo. Máme pohnojno a tenhle den už nás bude čekat jenom teda ta tráva. Jarinku, koupíme, půjčíme si na to ještě na tu jednu trávu nebo zatím na to kašlem? Na tu louku. Nevím, co se ptal se kačku a louku, ale říkám jo. Aha, dobrý, tak nic, tak to neřeš.
Můžeš zatím vybrat nějakou sekačku na trávu. Podívám se. Tady škoda, že ta animace tak mizí. Tohle není. Kdy máme hnojivo? 2600 litrů. To by nám teoreticky mohlo vyjít. Nebo mělo, protože už to máme jenom obě dokola. A tady ten čurek v rohu. Jak to tak dívám, tak mi je asi jedno, jak ho vezmu. Tak už můžeš klidně něco koupit, ať máme připraveno. Protože krávy vlastně můžou žrát seno, siláž, anebo tu svěsnou dávku. A svěsnou dávku prostě zatím nebudeme mít, tam se ještě musí koupit nějaký ten granulát. Takže to bychom udělali až na finále. Ale už připravit si právě třeba nějakou tu siláž, případně seno můžem. Ať už trošku jsme na běhu. Když koupíme ty krávy, že bychom to začali něčím krmit, aspoň aby už se nám tvořila třeba močka, řekněme. Já už to tady vezmu rovnou dokola. Koupit nebo pronajat? Tak se kačku asi koupíme, protože budeme používat často, nebo teďka bychom vlastně ještě nemuseli kupovat, protože tu použijeme jednou, ale pak určitě koupíme něco většího na ty louky, aby jsme tam nestrádali časově. Takový třeba vůz na seno nebo na slámu, na sběr, to bychom mohli už možná koupit potom, protože to budeme používat taky často. No a my teda objedeme a budeme pro dnešek hotovo. Jo, pro dnešek, pro fázi hnojení budeme hotovo. A vidím, Jarin už si to tady pronajal. Pohnojíme kachnu. A vezmu tu kousek dál. Jo, dojka ten litry dole ubývají pomalejc, protože to vyloženě počítá na to, co není pohnojeno, nebere to na druhou půlku, což je výhoda u toho automatického dávkování. To nepočítá vůbec. No, to mi jde, tyjo, tak. Ne na pohodu, ale na tak. Takže dohromady 7000 litrů po 16 stovkách, 10 000 nastálo hnojivo. Samozřejmě na konci se můžeme podívat na nějakou statistiku ohledně toho, kolik jsme už investovali do toho pole. A myslím si, že to nebude malá částka zrovna. Jo, s takovou ještě budu muset dokoupit, ale to už bych si dokoupil a dodělal. Za kamerou já jenom si teďka nějak dojet tady k to. Tak já tam dodělám ten rožek. Nemám rád nedodělky. Vlastně tady do auta. Tak, zapneme opět do automatiku.
Můžeme se teda ještě na chviličku zemnitř. Tady nám to vychází dobře, tamhle jdem do trávy. No i budeme potřebovat ještě řádkováč potom a sběrák. Sběrák bych koupil a řádkováč teoreticky zatím si můžeme taky napůjčit. Přemýšlím, jak to tady udělat. Jsem se 25 litrů. No. Jako mělo by to být? Si myslím. Zajedem to podsáď. Trošičku tady rozrajtujem úrodu, ale to nevadí. Je to zaválený, je to pevný. Tak. Ty jo, 600 litrů. Či na to by na hraně. No, tak tady to osivo, teda hnojivo nefunguje, tak jak u vápna nebo u osiva hlavně, kde osivo to vyloženě bere to, co chybí, hnojit to hnojí i to, co pohnojený je, ještě jednou. Takže vám to tady pěkně zežere. Tak, tady bych to teda čípnu. Mrskám ty do cesty úplně zbytečně a to nevadí. Nedá se nic dělat. Mělo by tady být možná, nebo nevím, jestli to funguje, upravovat šířka toho postřiku nebo hnojení. Tím pádem by se dalo třeba to hnojem na 3 metry, na takový ty menší části. Nevím, jestli to teda přes fakt funguje. Když to uděláme takhle šalamounsky. Přesně ty. Bylo šalamonsky, ty asi si neuvědomil, že mám roztažený. A že tam je stromek. Pecka. Ty jo, tak tady, ty jo, tady se nevlezu. To říkám na rovinu. I když mohl bych. Mohl bych, když to vezmu tady tak. Lezl. Doufám, že mi to vyjde. Nechce se mět pro tyho 50 litrů osiva. No, 26 litrů. Tak 8 litrů, paráda, to akorát vyjde tady na ty dva nedodělky, což je jeden. A u ostrovku druhej a tím pádem je to vše. My se podíváme teda na hodnotu toho pole. A jestli se nám změnila tam ta hodnota environmentální. Počkej, pohnojilo to nebo ne? Vypadá to, že jo, že to máme komplet. Takže 61. Hodnota pH. Tak teďka nechápu, proč až teď se nám zvedlo pH.
Zvyšuje tvoje Já taky prodej. nevím. Teď, když jsme dodělali dusík, tak se nás vedlo pH. OK. A když si kliknu, 56 tisíc už nás stálo. Vzorky půdy 7800, tohle už pro příští rok nebude potřeba dělat. Vápno 15 tisíc, to taky už bude třeba na třetině, takže 5 tisíc, to už 12 tisíc ušetřených. Minerální hnojivo taky určitě budeme šetřit, na který jsme měli dokonce slevu 18%, ne, co to je minus 18? Půdu 7 tisíc plus 22, osivo 7300, palivo udržba, tohle bude sedět. Takže nějaký 40 tisíc zhruba by mělo být tohle pole. A když se podíváme na louku, tak je tam 3900. Vzorky ušetříme příště, vápno taky, minerální hnojivo taky částečně. Takže nás bylo 7 litrů. Já to asi tady vystříkám, nemá cenu to tady držet. Úplně zbytečně 2 litry, to bych ani nevyložil, takže to vypráskáme někde tady a je to vyřešeno. Výborně, takže jo, dneska jsme se byli na hnojení, viděli jste to statistiky, viděli jste environmentální skóre. Jarin už začal sít, takže my příště se rovnou vrhneme tady na tu louku a na siláž. Takže jo, mějte se, já se loučím, hoďte komentář a u příštího se těším, ahoj. Zdar.